Music napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Pořad Rock Music vám přináší skupina Blue Racket, parádní český rocket roll ze severních Čech. BlueRocket.cz. Ahoj, tady Kusovka. Dnes to vypadá, vážené rokeřice a rokeři, na pěknej sekec mazec, protože tu se mnou budou skupiny Loco Loco, Traktor a Bulvár. No a abychom se dostali co nejdřív k muzice, tak už tu vítám kytaristu, kouska a zpěváka z Lorda, z pražský energií nabitý partičky Loco Loco. Pánové, ahoj. Zdaré, čau. Jo, pojďte připomenout našim posluchačům, kdy a kde vlastně vznikla kapela Loco Loco. Trošku pohled do historie. Loco Loco, no začínal jsem to dělat v roce 2010 a první klip jsme udělali v roce 2011. Tak jo, pojďme za vaší muzikou a já bych teď nabídnul našim posluchačům pecku, která se jmenuje Nebudu se bát. Tak z jakého je to období nebo z jakého alba, pojďte k ní něco říct. To je teďka poslední skladba, vydali jsme singly, asi pět nových singlů. Je to prostě úplná novinka. Teď s tomu dělal Honza Proteus vlastně s Dimitry, no je to takový s trošku politickým názorem, což nám tam úplně nevadilo, ale jako myslím si, že dobrý. Dobře, tak jdeme poslouchat Loco Loco a Nebudu se bát, jeden z posledních singlů, který tady ta kapela vydala. Jak ty ses z Lorde vlastně dostal ke kapele Loco Loco? No, to pro mě to bylo celkem snadný, protože jsem si takhle jednoho krásného večera sednul k počítači
a měl jsem tam zprávu tady od Kouska, že prostě hledají zpěváka a že na mě dostal kontakt od Ondry z Bůdi, což je takový společný známý. A vlastně ty informace, co mi on dal a co po mně vlastně chce, tak to pro mě bylo docela dobrý. Tak jsem se řekl, že hlavně si kapelu už znal, viď? Asi taky. Kluky už jsem znal, my jsme spolu i hráli, když jsem hrál v předchozích kapelách. Mm-hmm. Hráli jsme spolu, když jsem hrál v Break the Rules, tak nám hráli vlastně na Kstu kluci. S Atakama snad, když jsem hrál v Attack the Hero, tak myslím, že jsme spolu taky hráli a tak. Setkávali jsme se. Láska na první pohled. Přesně tak, s Kouskem bylo to tak, bylo tak. Jasně. Výborně. Já si musím teda říct, že se ale moc nepamatuju, jak jsme spolu hráli. Já si to, že moc koncerty nepamatuju. Takže... Nevadí. No, ne, teda kvůli alkoholu. Pojďme teď trošku jako do historie toho, kolik máte vlastně vydaných titulů do posavat a kolik natočených klipů. No, máme 3 desky. Od roku 2011 máme 3 desky a teďka jsme vydali teda singly, EPčko, to máme 5 nových pecek a klipů máme hodně, no, přes 20 asi klipů od té doby. Už jo, ty bláho, to je teda náš šup. Protože mám rád prostě ke skladbám dělat i příběh, tak děláme tolik klipů. Kdo tu s vámi dvěma v současné době hraje? Tak je tam basák Petr Remis, který už je tam dlouhodobě vlastně, už tam byl přede mnou. No a na bicí teďka jsme měli taky změnu teda a hraje s náma Venca, Vinny Cage, ale ten už s náma hraje docela dlouho jako Záskok Dominika, se kterým jsme se dohodli prostě, že s náma teďka už hrát nebude, protože má i jiný kapely, kde hraje jako profesionálně vyloženě, tak už to moc nestíhal, tak jsme se dohodli, že to převezme Venca a on už s náma hraje léta, Venca jako Záskok Domina, takže to nebyl žádný problém. Takže teď to je všechno v pořádku. No, až na to, že je to totální personálně. Magor v bubeních, tak je to v pořádku. Ale bubeník musí být magor, jo, aby to šlapalo. To je pravda. Mělo by to snad už teďka fungovat. Pojďte nás pozvat na některé koncepty, které vás čekají, protože vy jedete turné s Harlem na podzim, tak můžete prozradit? Tak určitě máme tam vlastně nejdřív teďkon 16.11. hrajeme v Klatovech. Uh-huh. Je to kulturní drum Družba. A jsme tam teda, jak jsi říkal, host vlastně Harleje. No a pak tam jsou vlastně 19. Prachatice, 20. taky nějaký, co to je, Práče dokonce. Práče, no. No, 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 no. No a pak 27, 3, 3, 10, je tam toho víc vlastně, no. Dá se to najít na stránkách všechno. No, Loko nebo Harlej. No. Hrajeme teďka do konce roku prostě s Harlej vyloženě. Těch koncertů zase až tolik není teďka, jak ještě pořád jsou nějaký koronavirový omezení, takže prostě nic moc jsme nehledali, ale s Harley prostě ještě zajedeme turné do konce roku. Tam se střídáte s Matahari, to si kousku zahraješ, vejď zase. Trošku s Matahari jsme tam, zase, ale jako, s Matahari jeden to si naložíš, vejď malinko, zase. No, zkusím si to vyzvědět. On tam kousek jste vyřešil excelentně, no, že když nemohli Loko z nějakého důvodu, tak tam nadspal svoji druhou kapelu. No tak šikovný kluk, že jo, zase z druhé strany, no, já bych to taky tak udělal. Matahari teďka 2 roky nehráli, tak si zkusíme zahrát. Další pecku, kterou si dáme, ta se jmenuje Slzy a je to velmi silný videoklip. Ten si najdete na YouTube, ale my si ho poslechneme. Tak, jdeme na to. Loko dneska po druhý. Do očí se ti derou slzy svých ran. Začí zas po tvářích, co ti tečou, slzy zoufaj, skončit zas. To nejsou slzy, co pod víčka se tlačí, to jsou moře všech těch smutných let. Každou další křivdou máš se o trochu míň radši. S každou další křivdou barvu ztrácí svět. To ví, že se to může stát, až pochopí, že žádný zítra není. Yeah.
jak fajgla zašla patou. Dneska se ti směje naposled. To ví, že se to může stát, až pochopí, že žádný zítra není. To ví, že se to může stát, yeah. To ví, že se to může stát, až přijde tě to krásný omámení. To ví, že se to může stát, yeah. To ví, že se to může stát. To ví, že se to může stát. To ví, že se to může stát. Až přijde tě to krásný omámení. To ví, že se to může stát. To ví, že se to může stát. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Máme za sebou hodně silnou věc, sami jste slyšeli, i co se textu týká. Písnička, která nám tu dozněla, se jmenuje Slzy, mými hosty jsou ještě stále Kousek a Zlord ze skupiny Loco Loco. Co se tak jako nejvíc povedlo v rámci existence týhletý kapely? Kousku, to je zas na tebe asi otázka. Nejvíc se povedli slova lžou, no, ale jsou i víc věcí, takže slova lžou se povedly rozhodně, jako i videoklip, i skladba. A spolupráce s Doggy Dog, samozřejmě, to je jedna z nejlepších věcí, co se nám mohlo stát a vůbec stalo. Bylo to jako spontánní dostat, takže to prostě funguje spontánní věci. A teďka ty Slzy si myslím, že by taky měly být hodně úspěšný, nebo prostě předpoklad tam je. Předpoklad protože... je, že ten skladba i text taky od Protea právě a teďka Papa Pech Production, co nám udělali videoklip Matěj, tak to je fakt jako šikovný kluk a hodně se mu to povedlo, musím říct, musím ho pochválit. Takže Loco Loco, pomlčka, Slzy, YouTube, jste tam, takže doporučuji, podívejte se na to. Jaký jsou plány vlastně tady té kapely na příští rok? Kam směřujete? Teďko s novým zpěvákem. No, o tom jsme se vlastně, není to tak dlouho, jak jsme se o tom bavili. Teďka před barákem. Zrovna ty před barákem jsme se nebavili, že vlastně co budeme dělat, takže krom toho, že teda odjedeme s tím Harlem nějaký ty koncerty, tak někdy kolem zimy vlastně bychom chtěli začít dělat na nějakém novém materiálu zase. Aby jako, bylo, že se můžeme těšit na řadovou desku další? No, až tak? Nějaký singly by tam asi spíš byly. No a vlastně ještě přemýšlíme o nějakém dalším turné s nějakou jinou kapelou ještě. Se dvěma. Nebudem to zatím rozrazovat, no, ale že to není jistý. Na jaro. Jo, je to jistý. Je to jistý, ale už to nechcem rozrazovat. Tak jako teďka řešíme Harley, Slzy, prostě. Postupně. Je toho poměrně hodně na té postprodukci, že jo? Co si budeme povídat kousku, jo, což je super, že jo? Ale ty jsi samouk na kytaru? Jo, určitě. A z Lorde, jak to máš ty? Jako, ty jsi chodil na nějaký kondice, protože... Ne. Vůbec ne, jo? Jsi naturál. Mě to spíš i vadilo. Já jsem se jako to zkoušel, protože mi to doporučovalo hodně lidí, ať jako... Dejchat, víš, bránit si používat. No, ale mě to jakoby, z nějakého důvodu mě to spíš omezovalo psychicky, že jsem chodil se učit někam a každý ten učitel měl v podstatě hrozně nutkání nutit mi nějaký věci, které mi se u toho nelíbily, u toho zpívání. Takže jsem se zasek na tom, že prostě radši si to dělám sám a vlastně mi to taky vyhovuje. Ale co vás tak potěšilo v poslední době, tak jako globálně? No, mě nejvíc teda potěšilo, úplně nejvíc v poslední době, když jsme hráli na Mystic Cupu a s náma si vlastně tam osobně zaspíval John, vlastně Connors Doggy Dog. To bylo fakt. Tak to mě asi poslední době potěšilo úplně nejvíc. To jsi mi připomněl, to bylo fakt super. Máme z toho i video, sice z mobilu jenom, ale super video na YouTube taky. To bylo fakt to bylo hodně mocný, no. Pojďme si ještě říct, aby jsme si stihli pustit v rámci našeho rozhovoru další pecku od vás, tak kde najdeme Loco Loco na internetu, aby jsme za vámi mohli jít do větších detailů?
Facebooky, Instagramy, YouTube. Všechno to funguje. Jo, jo, Spotify. Já, Spotify na lokoloko.cz, teda, že ještě jedna. Takže lokoloko.cz. Jo, my jsem do toho tam ještě nabural nějaký Španělo. Na Spotify, no. Tak oni, bude, jo. No, tak oni ale hrajou díl než my. No, jasně, no. Že my jsme se tam nabourali možná, ale... No, takže prostě lokoloko.cz na zahraničních a web máme lokoloko.cz na Facebooku. Prostě všude, kde se dá, všude. Dobře, tak jo, já vám moc krát děkuji za dnešní posezení s vámi. Taky děkuji. A ať se daří hlavně podle vašich představ, to je, myslím, pro vás to nejdůležitější. Mějte se krásně, ahoj. Mějte se, ahoj. Tak a teď si dáme ještě od Lokoloko pecku, o který jsme tady mluvili. Jmenuje se Lekce hudby, je to taky skvělý klip, tak ho najděte na YouTube, podívejte se na to. A dál tu se mnou bude Pavel Balko s novým albem Traktoru, ale teď už Lekce hudby a Lokoloko. Gitary a známí první pokusy, co ne neladí. Třetí doba jsou koncerty a party, čtvrtá doba jsou nerozdaný karty. Zkus to smíchat, zahraj to pro lidi. Yeah, yeah, tance jede halibu, bez kůže mi sedíš jako pecka. Yeah, yeah, koukej do tě vypadat, koukujou to přeci jenom dětka. Yeah, yeah, nikdo ti neporadí, máš to ale prvě je ti dáno. Yeah, yeah, vyrážíme do světa, vrátíme se zas až někdy ráno. Hlavně refrém, ho světovej, hlavně slogan, ho limovej. Máš sen, tak žádný, že to nejde, tvůj sen, tak žádný, že to nejde. Hlavně refrém, ho světovej. První doba to ladí, ten víc bere, druhá doba úsměvy s výzvěrem, radia klipy, show business na ruby. Třetí doba, pomluvy za zády, čtvrtá doba, sestupy a pády, jsi ve finále, závis na podrazy. Yeah, yeah, konce jede a my buď, bez nože mi sedíš jako pecka. Yeah, yeah, koukej do tře vypadat, koukujou to přece jenom dětka. Yeah, yeah, nikdo ti neporadí, máš to ale krvi je ti dáno. Yeah, yeah, vyrážíme do světa, vrátíme se zase až někdy ráno. Hlavně refrém, ho světovej, hlavně slogan, ho limovej. Máš sen, tak žádný, že to nejde, tvůj sen, no tak žádný, že to nejde. Hlavně refrém, ho světovej. Yeah, yeah, kace jede Hollywood, bez kušet mě sedíš jako pecka. Yeah, yeah, koukej dobře vypadat, kupujou to přeci jenom děcka. Yeah, yeah, nikdo ti neporadí, máš to ale v krvi je ti dáno. Yeah, yeah, vyrážíme do světa, vrátíme se zase všichni ráno. Vrátíme se zase všichni ráno. Hlavně refrén, wow, světový. Vánoční zvonky ani rolničky to nejsou. To sviany se nesou. Žízeň, ta se nadělit nedá. Tu si musíte udělat. A svianskou. Tak to je osvianěžení.
první ryze českou rockovou televizní hitparádu s názvem TV Rock Paráda můžete sledovat na televizích Očko Star, V1 a online na rockparada.cz, Facebooku nebo YouTube. A nezapomeňte, že každý měsíc hrajeme o megabalík rockových dárků. Pavel Balko, bubeník a zároveň, dalo by se říct, i manažer skupiny Traktor, už je tu se mnou ve studiu. Pavle, ahoj. Čau Petře, čau. Nový album Traktoru hraje skvěle, tak jaký by mělo teď naplnit očekávání? To je těžká, to je hodně těžká otázka. Fakt, no, tak to jsem nechtěl, Pavle. Fakt, naplnit očekávání. Jsou samozřejmě dvě roviny. Jedna rovina je, jaký to nám, co nám to dá, nebo kam my to chceme dostat. A druhá strana je, kam, jak se na to budou tvářit fanoušci. Že jo? To je vždycky takový, že vědou s tím, a už to není ten starý dobrý Traktor, a to mají všichni, a druzí řeknou, a úplně pravý opak. Takže my si jedeme tu svoji linii. A když se to bude líbit, tak se to bude líbit. Každopádně tohle album se hodně líbí nám. Jo, já myslím, že to je takový... Hodně. Jo, určitě, to jako to, proto tu muziku dělám, jo. Nechceme se pomocí zavděčovat jako nějakým podbízením, podlízáním. Ne, my jedeme pořád to samý dokola. A jestli kam kousek uhnem na jednu stranu, na druhou stranu, tohle album je, dalo by se říct, trošičku nasraný, protože mi vlastně vznikalo v téhle době, jo, jakou teď prožíváme, a já nevím, jaký by mělo být, to budeme zpívat o čem, jako když jsem naštvaný, tak přece nemůžeme hrát a zpívat o... Sedmi krásky. Sedmi krásky, jsme úplně happy, no prostě my happy nejsme, no. Hrajeme rádi, jako jsme, ta muzika je, prostě nás brutálně nabíjí, ale samozřejmě to se v tom promítlo. Tak jdeme za tou muzikou, Pájo, co? Jo, pojďme. A dáme Omezený druh nejnovějšího alba Traktoru. A já jenom ještě prozradím, že tady ta pecka je jako klip, ale teď si jdeme poslechnout audio. Tak Traktor, dneska poprvé. Jsme jenom sanci vlastních osudů. Jsme další vrch, který nepochopil, co nám jednou zlomí vás. Hledáme lež nevidně ve víně, in vino veritas. Prohibice je náš destilát a Vatikán není svatým místem, kdybychom najednou přestali. Oh,
To byl omezený druh, písnička z nejnovějšího alba skupiny Traktor, kterou už asi znáte, protože klip se stejným názvem už je venku nějaký čas. Mým hostem je teďko tady naproti mě sedící Pavel Balko. Od mikrofonu vás zdraví Kusovka. Kolikátý je řadový vlastně tohleto album? Já jsem se to snažil nějak spočítat, a protože jsem neměl moc času, tak jsem se nedopočítal. Tak ono je to symbolický i s tím názvem, vlastně jmenuje se Sedmá strana kostky a je to sedmý řadový album Traktoru. Jo, my ty alba vydáváme tak nějak plus minus 2,5-3 roky po sobě a je to sedmý album, ne? Jasně, kolik je tam pecek? Je tam 11 autorských songů a 2 bonusy, v podstatě ten jeden je taky autorský, ale je to vlastně společný song s Protíkem z Dimitry, který už vlastně jsme hráli, a jak říkám, je to bonus. A druhý bonus je pecka od zesnulýho. Je to taková počest, nebo prostě zdání holdu. Protože brácha úplně miloval, že jo, Eddieho Van Halena, tak jsme mu chtěli udělat radost, tak jsme prostě ten song zvolili. No, tak to je super. Točila jenom kapela, nebo byl nějaký host? Točila jenom kapela, ale byli tam, dá se říct, takový hosté, jako Capcova dcerka zpívala nějaký vokály, pak nějaká jeho kamarádka nebo její kamarádka Adéla, ale týká se to prostě jenom vokálu. Jinak zásadní hosté na desce nebyly. Jo. Album má, a není to k nějakému kupodivu, velmi mohutný zvuk, což je vlastně už váš standard. Ale zajímalo by mě, jak jste dosáhli zvuku bicích, jako bubeník teďko, jestli můžeme krátce. Tak ten zvuk je klasicky, je snímaný úplně klasicky, vlastně jsou to bicí, ke kterým si sem tam přilepím takový kouzla, který nebudu prozrazovat, je to takový tajemství. Já si to myslím. Protože jsme s Vendelínem, s naším dvorním zvukařem na tom pracovali a je to taková alchymie, která dělá ono pro spoustu takových těch fanšmekrů, ono to vyznívá, že tam je hodně basů, ale my jsme ty basy ubírali, jo? Takže to jsou takový špeky, úplně prostě naopak. No. Tak. Tak mě to taky trošku zajímalo jako z okruhu toho, že se tou zvukařinou taky zabývám. Jasně. A zaujalo mi to jako profesně. Kdo přišel se super názvem Sedmá strana kostky? Tak to je vysloveně Capec, přišel s tím, on je prostě Floydiák, Pink Floydiák, těžký. A vlastně to téma, celkový téma v hlavě bylo, jo? Ta sedmá strana kostky, ta sedmá strana jako taková je fantazie. To nevím, jestli úplně každý pochopí z té desky. Ale já jsem ji jednou hledal, když jsem to viděl, jako, jak se to jmenuje. Ano. Vzal jsem si normální kosku, já jsem ji nenašel. No, přesně tak. A proto ta fantazie. Ale. A tak nad tím dlouho prostě dumal, jak co a jak. Najednou přišel prostě šup, sedmá strana kostky a my všichni jsme otevřeli huby a říkali, yes, to je přesně ono. Ani jeden z kluků prostě neřekl, jako nezapochyboval vůbec. Prostě přišel, otevřel sedmá strana kostky. Co? Yes. Hotovo. Dáme testament. Což je další velmi zdařilá pecka z vašeho nejnovějšího alba. A já můžu jenom prozradit a jsem velmi rád, že ji tady můžu pustit jako v český nebo evropský nebo světový premiéře do éteru. Je to tak. Tak jdeme na to. Testament a Traktor. Dal jsem slib, že tě nezradím. První v pořadí. Dal jsem slib. Vím, byl to hřích. Já věrnost porušil. Tebe opustil. Už se nevrátím. A tak rád bych chtěl, jestli mi jasno, až jestli mi jasno. Dávám ti testament a v něm se
Mimo jste mě ještě stále Pavel Balko, bubeník skupiny Traktor. Jak ty ses vlastně dostal k muzice jako takový? K bubnům, protože ty jsi i zvukařem taky. No taky, tak jak řekl všechno. No bubeníci jsou i dobrý zvukaři. No, tak jako jsem si dohořál polívčičku. Bublu, no, tak muzice jako takový mě dokopali rodiče, jsem zažíval na klarinet a to tady nebudu vzpomínat. Aha. A potom jsem hrál s klukama v kapele na basu a prostě nebyl dobrý bubeník, že jo? Tak brácha mi řekl, hele, zkus to, no, tak jsem to zkusil a vydrželo to dodnes. No, tak. Aha. Koncepty pojedete tady k tomu albu až příští rok, teď jsem koukal, že tam jako nic není na vašich stránkách, takže prostě řešíte určitě PR albu a tak dále, okolo toho je práce jak na kostele. Tak jak to bude ten příští rok? Ke 20 letům výročí kapely. Tak už to na kous, vlastně máme nějaký takový výročí 20letý a k tomu pojedeme vlastně nejenom k tomu výročí, ale vlastně k nový desce pojedeme turné, když to půjde, že jo, samozřejmě. Zahajujeme 22. ledna v Ostravský. Ledna v Ostravský Čezarejně. Tam vlastně natočíme i DVDčko, který tady k tomu ty události a potom je série 17 koncertů nebo 16 vlastně k nový desce s tou danou scénou, kterou teď připravujeme a musím říct, že to bude teda hezko. Bude to hezký. Bomba. Bude to šupa. Je Pavle Traktor tam, kde by měl po těch 20 letech bejt, nebo jsou ambice a náboje hlavně to posunout ještě někam dál a pokud ano, tam kam? Jenom poslední otázka. Ambice, my se moc celkem nějak neřídíme, že bychom jako záměrně někam šli, spěchali, vůbec ne. Jako se na to koukáme tak, že dobrý, jsme vděční za to, že jsme se dožili toho, že můžeme dělat to, co chceme, co se nám líbí. A když, ale samozřejmě ty výzvy jsou, že jo, nechci tady prozrazovat jeden špek v rukávu, který, jestli se povede, tak zase to bude takový trošku zlomový. Uvidíme. A nejsou to žádný O2 arény a takhle. Je tak to si to potom řekneme třeba lepší, i tady. Je to lepší, jo? No, určitě. Jo, tak jo, fajn. Kontakt, kde vás najdeme? Tak najdete nás na vlastně naše webová adresa je www.traktor.rock.cz a jinak klasicky, když si do Google zadáme Traktor, tak to okamžitě vyjede. Facebooky, Instagramy a všechno možný. Jasně. Tak jo, já ti moc krát děkuju za chvilku strávenou s tebou tady ve studiu při rozhovoru do pořadu Rock Music a kurňa, ať se daří. Jak se dařilo doposavat. Já děkuji za pozvání. Máte to zasloužen, vyježděný. Není to nic, co by se dalo označit nějakou plitkou komercí. Já díky. Tak jo. Čau. Se. Ahoj. Dáme teď krásný nový svět, což je další česká evropská světová premiéra od skupiny Traktor. A do třetíce si počkejte ještě na kapelu Bulvar, ale teď už, jak jsem řekl, Traktor a absolutní novinka. Krásný nový svět. Poslouchejte.
To byl premiérový rádiový profil novýho CD skupiny Traktor a teď tu vítám mé dnešní poslední milé hosty, kterými jsou kytarista Martin Bílek a zpěvák Hynek Grufík ze skupiny Bulvár. Martine a Hynku, vítejte v pořadu Rock Music. Ahoj. Ahoj. Kdy a kde jste se rozhodli, chlapi, státi se slavnými a založit skupinu Bulvár? To by mě teda jako fakt zajímalo. My jsme se potkali někde ve sklepě, ve Vinem, a zjistili jsme, že máme společný hudební vkus. A já už jsem v té době byl aktivní muzikant, Hynek ještě ne. Takže jsme tak nějak si pohrávali s tím, s tou myšlenkou, jakože založíme kapelu spolu, že on bude zpěvák a já budu hrát a že seženeme ty správné lidi k sobě. A je to už myšlenka stará třeba takových 12 let, si myslím. To určitě. A pořád jsme to tak nějak zkoušeli, nesehnali jsme nikoho, kdo by to jako vnímal podobně jako my, už jsme se na to skoro vykašlali, ale potom jsme se tak nějak rozhodli, že se do toho ještě jednou opřem a teď to vyšlo konečně. Tak jo, tak si pojďme poslechnout, jak to vyšlo a pustíme si od vás první pecku, kterou jste mi sem přivezli a ta se jmenuje Bulvár zlomených srdcí. Tak jdeme na to, skupina Bulvár. Od dětství ve dvou jsme se toulali světem, prošli jsme spolu tajná zákoutí. K smíchu jsem byl druhým dětem, když růže nosil jsem ti na pouti. Stejnou ulicí chodili jsme ze školy a schválně míjeli jsme zkratky z aleje, co vedla do polí. Dlouho jsme se nevraceli zpátky. Prváku na střední štěstí pršelo nám z nebe. Já miloval tě láskou nevšední, já neměl ponětí, kam nás osud vede. Marně píšeš svoje knihy, profesore Freude, na bulvár zlomených srdcí každý jednou dojde. Jablko poznání před smutným osudem nechrání. Marně píšeš svoje knihy, profesore Freude, na bulvár zlomených srdcí každý jednou dojde. Jablko poznání před smutným osudem nechrání. Za letní nocí pod hvězdami, když rozum nebyl povinný, svou první radost z milování přijali jsme zcela bez viny. Naše pocity se propletly jak popínavé rostliny. Prožili jsme první velký sen a plánovali celé hodiny, jak spolu projdem životem. Ale pár si tě vzal z tohoto světa, já hlavu smutně sklonil dolů. Navždy z mého dosahu si odlétla, zbývá jen snít, že jednou potkáme se znovu. Pršelo nám z nebe. Já miloval tě láskou nevšední, já neměl ponětí, kam nás osud vede. Marně píšeš svoje knihy, profesore Freude, na bulvár zlomených srdcí každý jednou dojde. Jablko poznání před smutným osudem nechrání. Marně píšeš svoje knihy, profesore Freude, na bulvár zlomených srdcí každý jednou dojde. Jablko poznání před smutným osudem nechrání. Marně píšeš svoje knihy, profesore Freude,
nabulá zlomených srdcí, každý jednou dojde. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Máme za sebou první ukázku z vaší tvorby. Ta písnička, která nám tu teďko dozněla, se jmenuje Bulvár zlomených srdcí. Z jakého je to období nebo CDčka, nebo jak to vlastně je? No, tak z CDčka to ještě není, je to spíš takové naše demo, které nám natočil náš kamarád Dominik, a je to spíš na takovou jako prezentaci kapely, no, jako úplně na CDčko to není, jelikož nejsou zatím finance. Ale určitě to nejste něco, určitě bychom chtěli CDčko natočit v budoucnu. No a když je řeč zrovna o této písničce, tak to už jsme v podstatě natočili. Natáčeli jsme to v Sono studiu v Unhošti za přítomnosti Milana Cimfeho, kterýmu děkujem za úžasnou spolupráci. Pomáhá nám s tím americký zpěvák Dan Reed, který žije teďka v Praze z kapely Dan Reed Network. Pomohl nám trošku s aranžema a napsal nám scénář k videoklipu, který plánujeme do budoucna a který on zrovna bude režírovat, takže zatím je to otázka peněz, ale bude pracujeme na tom. V jaký sestavě vlastně hrajete tady tu vaši šmrcovní muziku? Je to hard rock? Je to hard rock, my se spíš přikláníme k tému melodickému hard rocku. Ano. Klasika, bicí, basa, dvě kytary, zpěv. Jaký je váš věkový průměr? Teď nám to trošku kazí bubeník, ale já si myslím, že se budeme... Jako k lepšímu nebo k horšímu? Jako... Trošku nám to zhoršil ten průměr, no. ale ne, je to frajer a nevypadá na to, kolik mu je. A já nevím, kolem lehce po 30. Určitě, my jsme začínali jako parta kluku kolem 20 v podstatě, ale bubeník nás potom v létě opustil. Tak jsme právě... A ty nahrávky vznikly vlastně... Hlavně z důvodu, jako aby jsme našli nového bubeníka, aby se to podle toho mohl naučit, takže jsme v podstatě udělali takový jako rychlo demo a sehnali jsme právě zkušeného bubeníka, který je teda proti nám trošku starší, ale hraje skvěle a teď to nabralo úplně parádní šťávu. Nějaký videoklip od vás můžeme někde vidět? Já jsem pátral a viděl jsem jeden titul. Je tam Černá jeden. Černá ovce rodiny. Přesně tak. Je to tak? Mm-hmm. Kde můžeme vidět? Na YouTube? Na YouTube máme ho i na Facebooku. A to byl právě úplně ten první krok, kdy jsme o sobě dali vědět, protože my jsme vlastně, jak jsem o tom mluvil, my už tu kapelu plánujeme 12 let, ale furt jsme jako neměli k sobě ty správné lidi a pak jsme se prostě rozhodli, protože ty písničky některé už jsme měli napsané, že půjdeme spolu ve dvou do toho studia a natočíme to, ale nakonec jsme si řekli, proč bych jako já natáčel každý nástroj. A věděli jsme, že máme v okolí kluky, kteří hrajou dobře, tak jsme je oslovili. V podstatě to byl původně studiový projekt a pak jsme šli na oběd a pokecali o tom a řekli jsme si, že to může fungovat spolu. Tak jsme udělali rovnou i videoklip. Ono to bylo vůbec zajímavé, protože když jsme točili ten videoklip, nahrávali tu muziku na ten videoklip, tak jsme do té doby neměli ani jednu zkoušku společně. Každý se doma naučil ty svoje party, došli jsme do studia, nahráli muziku a šli točit videoklip. Dáme další vaši pecku, ta se jmenuje Města a já bych ji zhodnotil jako super rockovou baladu. Díky. Skupina Bulvár. Je to už pár let, já velký svět chtěl uvidět. A rozmyslet si sám, co tam najdu, až se podívám. Města lásky, města klidu, města krásných promenád, města, co neznají bídu, města, co nemají vad, města lásky, města klidu, města krásných promenád, města, co neznají bídu, města, co nemají vad. Thank you.
velký svět. Už nejde vrátit, co jsem nikdy neměl uvidět, neměl uvidět. Města píchy, města chladu, města temných autostrád, města špíny, města hladu, města nekonečných zrad, města píchy, města chladu, města temných. Jak se chlapi daří tak jako všeobecně koncertně a jestli jste se potkali od toho roku 2019, co jste vznikli s nějakým zajímavým člověkem na pódiu? No, koncertně díky té situaci, jaká je, se nedaří úplně tak, jak bychom si představovali, ale v průměru to od toho roku 2019 těch 10 koncertů za rok aspoň bude. Mm-hmm. A náš úplně první koncert byl jako předskokaní zpěváka kapely White Lion Mikea Trampa v Kyjovském pivovaru, což bylo pro nás úplně super, protože jako první koncert hned před takovým naším vzorem, to byla bomba. To se nám líbilo moc. Potom jsme si zahráli třeba s americkým kytaristou Adamem Bombem. A to je taky ikona. Ano, z českých to byl Miloš Dodo Doležal, na nějakým festivalu jsme se potkali s Jirkou Zonigou. Takže tady po té lajně, teda jako docela spokojenost, ne, chlapi? Jo, plníme si tak sny, no. Aha, jasně, jasně. Co po koncertech? Umíte tomu dát za uši? Jste schopný jet mejdan třeba až do rána, protože... Já určitě. Chodí faninky, jako... No, asi to není tak divoké, jak si všichni představují, když řekli, že máme jako rokovou kapelu nebo tak. Ale jako najde se, neříkám, že ne. Ale není to tak divoké. Občas se to zvrhne, jo, ale je to výjimečně. Není to po každém koncertě. Existuje něco, co by se mělo úplně zadařit, aby vás to jako vystřelilo zase jako v nějaký level vejš? Mně by stačilo, kdyby se ty osmdesátky vrátily. Alespoň z 80%. Ale... To nevím, jestli se toho dožijem. Nějaký plány do budoucna všeobecně? Jsou, cíle jsou, je potřeba se pořád dívat dopředu. My teďka v co nejbližší budoucnosti chceme natočit celou desku a pořádně. Chceme udělat nějaký ten videoklip, klidně i víc, nějaký singly z té desky. A potom do budoucna, no my chceme prostě co nejvíc hrát a tvořit a hrát a tvořit a tak pořád dokola. A hlavně se potkávat s těma lidma na tom koncertě, protože ta energie, to je něco. Tak si dáme ještě další pecku od vás, protože muzika je dobrá, a dáme si poslední dávku. To je taková svižná, parádní rokárna. Její srdce je plastový, její láska jak z osnovy, poutá smíčkou nejednou, do ucha šeptá, pojď se mnou. Pak mou mysl lapí, zatne pevně svoje drápy a propustit mě nehodlá, že už za mě rozhodla, už v tom zase jedu, už v tom zase lítám, další dávka jedu, dál už nepřemítám.
sklad a nic víc. V mé hlavě je dynamit, těle mi proudí TNT. Chtěl jsem vůli pevnou mít a nechat tě odejít. Už v tom zase jedu, už v tom zase lítám. Další dávka jedu, dál už nepřemítám. Poslední, ať už s tebou nebo s ní, nic už mi nezbývá. Dám si dávku poslední, v tom nejhorším z těžkých dní. Snad se smrt nedívá. Poslední. Dám si dávku poslední, ať už s tebou nebo s ní. Nic už mi nezbývá. Dám si dávku poslední, v tom nejhorším z těžkých dní. Snad se smrt nedívá. Máme za sebou poslední ukázku od skupiny Bulvár. Písnička, která nám tu dozněla, se jmenuje Poslední dávka. Kde vás najdeme na netu? Klasika, Facebook, Instagram. Doménu máte? YouTube. Bulvár.cz třeba? Ne, doménu nemáte zatím. Takže jedete jenom v sociální sítě. Jasně. Já vám moc krát děkuju za vaši návštěvu, za muziku, kterou jste mi sem přivezli. A ať se daří, chlapi. Děkujeme. Čau. Letal s vámi. Ahoj. To je pro dnešek všechno. Příští týden ve stejný čas se tu můžete těšit na skupiny Alžběta, Neš Faleš a Dazed and Confused. Od mixu vám mává ze studia a vy pro Prochor. Od mikrofonu se s váma loučí Kusovka a vážené rokeřice, rokeři a případně i rokerčata. Už teď se na vás těším zas příští týden, tak za 167 hodin. Ahoj.